komunitní centrum pro seniory propojené s kulturním domem, kompletně nová podoba centra obce či rekonstrukce sportovního hřiště. Tyto projekty a vize do budoucna jsou stěženími tématy naší reportáže z Moravského Žižkova. S investicemi právě ukončenými, ale i těmi aktuálními a budoucími, nás seznámil starosta Josef Osička. Jedním z klíčových projektů, do kterých obec v nedávné době investovala, jsou podporované byty pro zdejší seniory. Ty byly spolufinancovány ze státní dotace poskytované Ministerstvem pro místní rozvoj. Tak nacházíme se v obci Moravský Žižkov, jedná se o projekt podporovaných bytů pro seniory. Je to projekt, který byl spolufinancovaný ze státní dotace poskytované Ministerstvem pro místní rozvoj. Projekt směřoval k tomu, aby jsme vytvořili podmínky pro naše seniory, aby měli bezbariérový přístup a lépe se jim žilo v tom pozdějším věku. Jedná se o kompletní novou výstavbu. Vzniklo tady 10 bytových jednotek, z čehož 8 bytových jednotek bylo právě v rámci toho projektu Ministerstva pro místní rozvoj. A 2 byty si obec vytvořila jakoby navíc pro vlastní potřebu, pro rozvinutí a uzavření celého areálu, kde bychom chtěli vytvořit komunitní centrum pro seniory v následujících letech. Celková investice přes 11 milionů korun s tím, že dotace byla 4 miliony 800 tisíc. Záměr výstavby byl v podstatě, aby vzniklo to komunitní centrum pro seniory. Bytová jednotka se skládá z vchodu za dveří, kde je vestavěná skříň, následuje k tomu samozřejmě sociální zařízení, jakoby záchod se společnou sprchou, je to všechno upraveno pro, kdyby byl člověk na vozíčku, takže to upravitelný byt na tuhle vazbu a pak se skládá z bytového pokoje, v kterým je kuchyňská linka a víceméně prostor nábytek už si každý nájemník řeší svůj vlastní. Bytové jednotky jsou vytápěny pomocí tepelných čerpadel, vlastně to na základě elektrické energie. Tepelné čerpadla byly navrhnuty systém vzduch-voda, takže jednotlivé bytové jednotky mají svůj samostatný vytápění v podlaze a vodu ohřívá teda jednotka tepelného čerpadla. Co nás k tomu vedlo, bylo snížení energetické náročnosti budovy a doporučení odborníků. Jsou seniorům k dispozici i nějaké služby? Máme podepsanou smlouvu na sociální služby se společností Remedia Plus z Břeclavi, která by zabezpečovala potřebné služby v rámci zdravotních úkonů. Jiné služby zatím realizovány teda nejsou, ale obec připravuje nebo chtěla by vytvořit podmínky tak, aby pomáhala seniorům například v nákupu nebo zabezpečení úklidu prostor a takového toho servisu kolem toho bydlení. A jaké jsou vaše další plány s tímto centrem? Máte nějaké vize do budoucna? Chtěli bychom tady to prostředí navázat na kulturní dům, v kterém máme, řekl bych ne, že nevyužité prostory, ale chtěli bychom v podstatě navázat na to, aby seniori se mohli setkávat vlastně v rámci všech občanů. Aktuální investicí obce je renovace starého malého hřiště, které je veřejně přístupné, a proto vedení obce dbá o to, aby bylo bezpečné pro jeho uživatele a aby jeho stav i vzhled odpovídal současným potřebám. Nyní se nacházíme na starém malém hřišti, jak my ho nazýváme. Je to veřejně přístupné hřiště, kde se chodí v podstatě rekreovat naši obyvatele. V současné chvíli zde probíhá úprava nebo regenerace trávníku, pokládali jsme závlahový systém a zpevnění svahu, který se nám tam trošičku ujížděl, takže jsme vytvořili novou bezpečnostní stěnu. A kdy je v plánu opravy dokončit? Opravy v podstatě teď aktuálně probíhají a plán dokončení. Otázka je, jestli to dokončení očekáváme i s novým trávníkem nebo už s vzrostlým trávníkem, tak to bude určitě na podzim, ale samotné úpravy stavební nebo ty úpravy v povrchu a toho by měly být hotové do konce června. Na závěr naší reportáže jsme si se starostou Josefem Osičkou popovídali o budoucích projektech.
Jejíž středobodem je rekonstrukce kulturního domu a přemístění obecního úřadu do jeho sousedství. Centrum obce by pak mělo dostat soudobý ráz. Pane starosto, kde se nacházíme nyní a jaké máte tady s tímto prostorem plány do budoucna? Tak nyní se nacházíme v centru obce u kulturního domu. A kulturní dům bychom chtěli dostat do podoby tak, aby nám zapadal do vesnického rázu, protože byl projektován a vybudován na konci socialismu a trošičku se to na té budově podepsalo a myslíme si, že to nezapadá do konceptu naší vesnice. Takže plánujeme vybudovat šikmé střechy zepředu, rozšířit to a v dalším kole bychom chtěli rozšířit, navázat kulturní dům na výstavbu nového obecního úřadu a napojit nový obecní úřad přímo s kulturním domem.